Zdar lidi, tak teď si uděláme let's play z dema, ze single playeru na hru Counter Strike. OK, hostname, kravěný, OK. Takže mám tu jen decibel mail, tak se to zahrajeme let's play, to Counter Strike 1.6. Taky je to návod trošku, jak přidat do single playeru boty. Nebo boti, jak to říct, no, čekajte. Teď by to mělo být ticho a já to zkusím. CTčka. To je pro úplně retensky. Na tohodle, co to je? No, funguje to, další dáme tady, napíšeme bot, konzoly, bot, bit, kruci bot. Já mám asi fakt posledanou klávesnici ADD. Skopírujeme a dáme tak 8 proti 8, takže 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Konec hry. OK, já si to koupím, většinou si kupuju hovk. Si koupím i teď. Secondary aimou. Kruci tam myš je fakt na tomhle damage. Killflare, helma. Kruci to je fakt lag, ještě větší než jsem čekal. Udělej. A jdem, ne? To je k hovnu, to je fakt k hovnu. Tyjo, to jsou lag, jak k moje prdel, ty vole. To je hrozná latence je dobrá. Ale jako ten počítač na hovno, to jsou ani lagy, ty vole. Jak to mám hrát takhle? No tohle je debil. Ježe, on žije, to je škoda. Ne. Bože, fakt, to je zalagované. OK, jedem do háje, tak si dáme half, zase secondary, Kevlar, helmet. Aha, grenade. Ten byl můj, taky že jo. When love do yeah. Ok, jedem dál. Myslím, že budu často chcípat, protože tohle je fakt zalagovaný. OK. Jdem dál, že je už jen jeden. Zajímalo by mě, kde je. Tak to pochybuju, no. Protože jak by asi zabí... Hele, no ještě jsme neví. Janí hajzl. Jo, tak konec, dámy a pánové. Já jdu mám pistolkou. Dám si je pěkně, musíte uznat. Jau, kruci, ta ruka je fakt hned. Kde je ten parchant? To už nejde, vole, to jsou fakt lagy. Já to si kašlu a ukončím ten let's play, fakt na hovno.
Jako totálně na hovno, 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 na hovno. Ne, já už to dopařím asi. Když umřel jsem já všechny skoro killnul, ty vole. Jako dá tohle lidi smysl? No, možný to není. Kruciál! To jsou fakt sluchátka, nejdu ani nasadit pořádně. Kruciál, fagot. Já na to jdu na end round. A vyhráli, nevím, je mi to jedno. Asi ne. What the fuck? Tři, 4, 5, 6, 8, 9, dáme 5 versus 5 asi. Pistol, to je opravdu moje nejoblíbenější zbraň, nevím proč se mi tak strašně laguje. Ale vidím, že jsem fakt hrozně laguje. Je fakt neskutečný. Není možný. Moje ruce, moje chudé ruce. Dobře, já. Škulagy, ale to se někdy vsákne. Tenhle týpek si věří. Aspoň to nebudu sám. Jen. To teda asi fakt nebudu. Vole. Jedem, hoši. 5-5, super, aspoň je to vyremízovaný. Vyremízovaný, bože. Co je to za slovo? Dětí srdčů. Opravdu dobrá zbraň. Dlouho už to pařit nebudu. Tohle asi fakt poslední kolo. Protože fakt mám lagy. Na těch sračkách. Hodně lagy. Jako nejhorší kop na světě to zrovna není. Kurva. To jsou lagy. OK, konec hry. Končíme. Nazdar.